Jednotlivý carvingový oblouk ke svahu. Při oblouku šikmo svahem pohled i paže směřují do oblouku. Obě lyže jsou rovnoměrně zatíženy a jsou od sebe přibližně na šířku ramen. Přiložením obou rukou na koleno zdůrazníme jeho přiklonění ke svahu. Ruce napomáhají otevřít koleno. Obě ruce na kolenou dopomohou ke snížené poloze těla a zajistí také dostatečný prostor mezi koleny. Pohled stále směřuje do směru oblouku. Pohled přes napnutou paži do směru oblouku. Položená ruka dopomůže k přiklonění a otevření kolena. K nácviku náklonu můžeme použít hůlku nebo jiné pomůcky. Náklon ke svahu s pomocí holí. A bez holí takzvaným letadlem. Napojení dvou carvingových oblouků. Celý oblouk s holemi. Různý radius lyží znamená různý oblouk. Na vhodném terénu zkusíme spojit dva oblouky. Pohled i paže směřují do směru nového oblouku. Osvojení správného náklonu do oblouku dosáhneme jízdou s pažemi v různých polohách. Přehranění do nového oblouku je zdůrazněno změnou polohy, takzvaný lukostřelec. Natažená paže směřuje do směru oblouku a výměna paží napomůže přehranění a zahájení dalšího oblouku. Pomocí rukou udržíme kolena na šířku ramen. Cvičení s holemi upevní správné postavení celého těla. Další cvičení můžeme zpestřit jízdou na slona. Výměna paží je opět synchronizována s okamžikem přehranění. Jako doplněk můžeme zařadit jízdu s držením za ucho nebo položením ruky na rameno. Pokračujeme navazovanými oblouky. Zpočátku si lyžař může pomoci cvičením jízdou na boxera. Správnou polohu kolena upevníme přiložením ruky. Náklon těla vynikne při jízdě na letadlo. Letadlo s křídly prodlouženými o hole.
Obdobné cvičení s jednou paží ve vzpažení. Stejné cvičení i s dětskými lyžaři. Skupinka drží v ruce malé míče, které přenáší ze strany na stranu vždy v okamžiku přehranění a zahájení dalšího oblouku. U dětí velmi oblíbená jízda s volantem. Skupina s volanty. Cvičení k zajištění správné polohy těla. Takzvané cvičení quattro zajistí snížený postoj lyžaře. Lyžaři určitě ocení použití různých pomůcek. Cílem, ke kterému jsme směřovali, je plynulá jízda po hranách v pohodovém tempu, takzvaný comfort carving v provedení dětského lyžaře. Comfort carving v provedení dospělého lyžaře. Před dalším zlepšováním carvingové jízdy, její rychlosti a dynamiky by měl lyžař ovládnout pádovou techniku. Lyžař se při nacvičování pádu nejprve maximálně sníží a teprve potom provede přisednutí ke svahu. Paže jsou stále před tělem, aby nedošlo k jejich zalehnutí a k úrazu. K bezpečnému zvládnutí pádové techniky je nutná řada opakování. Přechod k fun carvingu zahajujeme zvládnutím jízdy po horní lyži šikmo svahem. Toto cvičení, i když to tak nevypadá, je poměrně obtížné. Je nutné ho vícekrát opakovat. Nejprve pouze zvedáme spodní lyži a pak zkoušíme vlastní jízdu po lyži horní. Začneme cvičení v jednotlivém oblouku. Rotaci těla zahájíme pohledem do oblouku. Ramena celý oblouk vedou a přispívají k nakrojení oblouku větším zatížením špičky vnitřní lyže. Paže držíme před tělem. Při zahajování oblouku přiložíme vnější ruku na vnitřní stranu vnitřního kolene a zatlačíme koleno ke svahu. Vnitřní ruka směřuje šikmo vpřed do oblouku. Důležité je tlačit holeněmi do jazyků bot.
Naklopená hrana vnitřní lyže pak oblouk sama vykrojí. Sami aktivně nepředsouváme horní lyži. Soustředíme se na pocit zatížení malíkové hrany vnitřní nohy. Letadlo. Nakláníme do oblouku celý trup s rukama v upažení. Nelámeme se v pase a nenakláníme jen samotné ruce. Ani přehnaný náklon není chybou. Hledáme hranici, kdy je ještě odstředivá síla silnější než zemská přitažlivost. Lukostřelec. Při zahajování oblouku namíříme vnitřní rukou šikmo vpřed do oblouku. Dětem zpestříme výcvik využitím různých pomůcek. Pokračujeme cvičením v navazovaných obloucích. Potřebujeme vyšší rychlost a širší stopu. Nový oblouk zahajujeme v naklonění ramen do oblouku. Lyže necháme jet podél hran a nesnažíme se zatočit smykem. Vnitřní koleno tlačíme ke svahu. Podívejme se na detail přehranění. Zastavení provedeme vždy vjetím oblouku do protisvahu. Pro děti je tento pohyb přirozený, jako když jedou na kole nebo na bruslích. Při zahajování oblouku přiložíme obě ruce na vnitřní stranu vnitřního kolene a zatlačíme koleno ke svahu. Ve vyšší rychlosti jedeme v širší stopě. Postupně navazujeme více oblouků. Přechod do nového oblouku zahájíme namířením obou paží do oblouku. To nám zajistí správné postavení ramen. V nižší rychlosti, při menším náklonu, je možná užší stopa a méně pokrčené vnitřní koleno. Vnější koleno musí být vždy také mírně pokrčené. Ve vyšší rychlosti potřebujeme větší náklon, větší úhel naklonění hran. Z toho plyne nutnost širší stopy a hodně pokrčené vnitřní koleno. Nutné jsou speciální carvingové boty, které nám náklek umožní. U běžných bot alespoň povolíme obě horní přesky. Bez správného nákleku dochází k záklonu, který má na svědomí zatížení patky lyže a nebezpečný katapult jezdce do středu oblouku. Velmi účinný cvik je překládání balíků ze strany na stranu. Balík sbíráme uvnitř oblouku. Pomalu jej přenášíme ven z oblouku a tím zahajujeme nový oblouk. U dětí je oblíbeným zakončením jízdy přehnaný náklon se zalehnutím, případně i s rotací na sněhu. Boxer. Při zahájení oblouku vedeme úder vnější rukou přímo vpřed. Děti ocení zpestření cviků využitím různě velkých předmětů. Zde překládáme velký balík. Slon. Slon slouží k procvičení koordinace pohybu i pro pobavení ostatních. Páním lyže vnější. Postupně přenášíme váhu na vnitřní lyži, až se nám podaří krátké zvednutí vnější lyže. V oblouku několikrát mírně nadzvedáme vnější lyži a opět ji pokládáme na sníh. Dynamickou formu je možné cvičit i ve dvojicích. Vždy spodní jezdec ve dvojici při zahájení oblouku zvedá vnější lyži. Horní jezdec v silném náklonu kompenzuje odstředivou sílu tažením partnera do oblouku. Baumspiel technik. Nejprve ve vyšším postoji a úzké stopě. Paže jsou u těla a zpevňují trup. Snažte se trup uklonit bokem. I zde může dojít ke kontaktu ruky se sněhem. Spojíme ruce do rukávníku a pokračujeme v nižším postoji a širší stopě. V dalších jízdách zvyšujeme rychlost a snižujeme postoj. Ruce můžeme skřížit na prsou.
Pokud s nízkou podložkou pod vázáním přeženeme zahranění vnitřní lyže, bota nám při kontaktu s terénem podrazí zatíženou vnitřní hranu a skončíme ve směru odstředivé síly. Základním předpokladem zahájit oblouk na vnitřní lyži. Při zahajování oblouku zvedneme odlehčenou vnější lyži a oblouk nakrojíme pouze na vnitřní. V detailu vidíme zahájení oblouku a jeho vyjetí po vnitřní lyži. Expertní jízda vyžaduje zahajování oblouku výrazně na vnitřní lyži, jak jsme se naučili v předchozím cvičení. Díky tomu dochází k jejímu prohnutí a vedení lyže menším obloukem než u odlehčené lyže vnější, která se vzdálí a rozšíří stopu. Při přechodu do nového oblouku dochází k přenášení váhy na vnější lyži. Tělo jezdce se přesouvá přes osu lyží do nového oblouku. Proměnlivou šířku stopy pozorujeme na kolejích ve sněhu. Při ukončování oblouku se nám lyže sjedou do úzké stopy, což nám umožní snadné a rychlé přehranění a zahájení nového oblouku výrazným zatížením a zahraněním nové vnitřní lyže. Výuky navazování řezaných oblouků je přisedání do oblouku. Začneme přisednutím ke svahu. Potřebujeme středně prudký svah a dobré rukavice. Snížený postoj, horní paže směřuje šikmo vpřed do oblouku. Natočíme pánev směrem do středu oblouku a velmi pomalu dosedáme na zadek. Při dosednutí se opřeme o horní paži. Důležité je nestratit kontakt lyží se sněhem. Spodní ruka zůstává vzadu. Při dosedání vykrojí lyže ostrý oblouk a tím dosednutí stlumí. Pozor na zákon a zasedání na patky lyží. Chybou je i vysoký postoj a přisednutí až na konci oblouku. Psychicky náročnější je přisednutí ze svahu. Před ukončením oblouku ke svahu natočíme pánev do nového oblouku a z maximálně sníženého postoje dosedáme na zadek ze svahu. Při dosednutí se opřeme o napnutou vnitřní paži, která směřuje šikmo vpřed. Další fází nácviku je přisednutí ke svahu a zvednutím zpět. Můžeme se také jen lehce dotknout a dokončit oblouk ve stoje. Přisedneme krátce. Po dotyku se sněhem necháme odstředivou sílu, aby nás zvedla zpět. Při správném a včasném provedení se i dáma zvedne bez námahy. Poslední fází je přisednutí ze svahu se zvednutím zpět do stoje. Právě přisedání ze svahu je nejúčinnější nácvik čistého navazování radikálních carvingových oblouků. Při přisednutí ze svahu nás silně zahraněné lyže objedou a zvedne nás odstředivá síla nového oblouku. Zpočátku se opíráme o jednu ruku, potom se můžeme opřít i o obě ruce. Dobré lyže dokončí oblouk sami. Letadlo už známe. Zvětšujeme náklony. Dotyk dlaně se sněhem musí být důsledkem velkého náklonu. Dotýkáme se co nejdále od lyží směrem od středu oblouku. O paži se můžeme i opřít. Začínáme postupně. Nejdříve dotyk v úzké stopě jenom naznačíme. Zde vidíme provedení v nízkém postoji a široké stopě. Pro překonání psychické bariéry můžeme využít i pomůcku. Zde raději nepoužijeme lyžařské hole. Zvyšování rychlosti a zmenšování poloměru oblouku větším zahraněním umožní zvětšit náklon až k zalehnutí na sníh. Vnitřní ruku oblouku položíme na sníh, vnější ukazuje do oblouku. Vnitřní ruku položíme na sníh, vnější ruku
přidáváme plynule do směru zatáčení v průběhu oblouku. Jedna ruka se dotýká, druhou držíme nad sněhem. Pozor na včasné ukončení oblouku. Začátečníci a děti často nahrazují náklon přisedáváním na patky lyží a předklonem. Nejedná se o vážnou chybu a postupně zmizí. Tato fáze učení s oběma pažemi směřujícími k zemi je typická jak pro děti, tak pro dospělé začátečníky. Na zlepšení jsou vhodná cvičení z kapitoly Náklon do oblouku. Takto asi vypadá umírněné pojetí pro skutečné dámy. Velký náklon, velmi široká stopa už umožní přiložit na sníh celé předloktí. Dokonalé zalehnutí umožní pouze téměř 100% zatížení vnitřní lyže. Děti zalehávají velmi ochotně. Pokud už zvládáme náklon do oblouku, cvičení se podaří i v méně dynamické formě. Důležité je zahájit oblouk čistě, bez smyku. Obtížnější variantou je směřování obou rukou do oblouku. Plynulý pohyb paží předchází přechodu do nového oblouku. Dotyk sněhu jen naznačíme namířením obou paží do oblouku a držíme je nad sněhem. Další cvik je kombinací předchozích cvičení. Jedna ruka se sněhu dotýká, druhou držíme nad sněhem. Jednu paži položíme na sníh, druhou se sněhu jen krátce dotkneme, takzvaný enter. Enter v dámském provedení. Nakonec plynule přiložíme také druhou, vnější ruku na sníh. Zde vidíme cvičení piano v kratších obloucích a radikálním dynamickém pojetí. Vrcholným číslem carvingu je 360. Když má svah příčný sklon, je lepší zahájit proti sklonu svahu. Můžeme ji rozdělit do 5 fází. Za prvé nájezd. Delší pro získání rychlosti. Šikmo svahem ve směru budoucího oblouku. Za druhé přejezd spádnice. Čistě po hranách, větší poloměr, menší náklon do oblouku. Nestratit rychlost. Za třetí výjezd do svahu. Náklon ke svahu a vpřed, zatížit špičky lyží, zmenšit poloměr. Za čtvrté přejezd spádnice. Zatížit patky, zmenšit náklon do oblouku, přesunout těžiště na lyže. Za páté výjezd. Těžiště nad lyžemi, neodšlapovat. 360 je závěrečným testem, jak jste zvládli jízdu po hranách. Teď už si můžete troufnout řezat jakýkoliv upravený kopec. Na průčím svahu oceníme větší náklony a silné zahranění převážně vnitřní lyže. Je to jediný způsob, jak rychlý terén zdolat bezpečně a relativně čistě. Po zvládnutí základů jízdy po hranách si každý najde svůj vlastní styl podle technické vyspělosti, fyzické zdatnosti, odvahy, materiálního vybavení a zdravotního stavu, kde využije vše, co se naučil.
Rychlost jízdy regulujeme uzavíráním oblouků ke svahu, případně až do protisvahu. Oblouky však nevyjíždíme až do krajů sjezdovky, aby zůstal prostor pro toho, kdo nás může zezadu ve vysoké rychlosti předjíždět. V oblouku dochází k přetížení až 3,5 G. Musíme počítat s dřívějším nástupem únavy. Černá sjezdovka je po ránu tím správným carvingovým zážitkem i pro mladé carvery. Jízda v náklonech není jen doménou carvingu bez holí, ale co se bez holí naučíme, může se nám pak hodit i při jízdě s holemi.